včerejší Brunslánov Bystrým. Chvíli jsem tam byl a říkal jsem si, no ty, co to je? Viděl jsem, já nevím, třeba 10 minut z toho streamu a bohatě mi to stačilo, ok? Takže tak každopádně jdem se podívat na to, co se tam teda dělo. Jo. Tohle bych rád generoval v tom Robloxu. Já to natočil. Jak si to prohlíží, co ti? Generoval v tom Robloxu. Co ti? To co je? Skenuje terén. To si děláš prdel, ne? Kde jsi tam jedal? XDDDD. Je tu bohata. Ty ko. What the fuck? Co? Co to je? Je tu bohata. Ty ko. Co ti? Co to je za značku sovy? Co? Je to sova, že jo? Co to je za značku sovy? Páliva? Pálena. Páliva? Páliva, ty vole, dobrý, jo. Pozor, kámo, to je, kolik těch klipů je? To je to odpojený. To můžu zabalit. Pane Brunsli, protože jste líkují telefonní číslo na internetu, to nesmíte dělat, pak vás samozřejmě... Byl to jeden zasraný moderátor, který byl uražený za to, že byl vyhozený z týmu, protože nespolupracoval, tak líkl moje privátní číslo na Discord. Neskutečný, dejte mu permoban. No dostal přes držku a jsem se za ním před třema měsícima dojel. What the fuck, co? Cože jsi? Cože jsi za ním dojel? A já to nemůžu pustit dál, on tam není záznam. To nejde. Je to, že, okay. Že vy tady děláte a i fotíte. Pro lidničku. Souvenir. To, že nalet... Okej, okay. Jekna. Takže... vy mě vyfotíte a dáte si to na ledničku. A ne, to bude pro vás jako fotička, jako souvenir. A jestli chcete, můžete jít do koupu. No to ne, já nechci, já mám, nemám ledničku ani. Autismus overloaded, cože? Jak to? Já z toho mám deprese od rána. Že máte svátek? Že mám zaspamovaný mobil, SMS-kama, všechno nejlepších svátků. No však to je pěkný, není? No. Jo, ale v lednu se na mě nespomněli. Proč by se měli vzpomínat v lednu? To jsem měl narozeniny. Aha. Vy jste brikulosa. Pomělo si jenom 218 lidí. To jo. Čekal jsem tak 2500. Nejsem skromnej. Dva a půl tisíce čekáš, že mu popře. Co to je za název klipu? Topku. Prsa ukážu. V Robloxu, tak? Co? Dobrý kozy. V Robloxu, já jsem ban. Ano. Já to oblouvám. A na to pohodě, ne, pohodě. Prostě týmka tam má dceru a Brunsla jí tam droplé dobrý kozy. Tak je tam... Aby pivo dobré bylo. A ti vidět značka. Bych chtěl prcát, on to tam říkal, že naposledy měl sex před 8 lety. To tam říkal včera. První sex měl ve 20, ale že byl opilej, že nevěděl co dělat, ale ta holka ho svedla na to, jak dobře vařila. To je správný, že jo? Prostě vypl stream? Kdybyste četl chat, tak byste to věděl. Já ho nečetl, já mám tady ten chat a tady všichni psali, ať přijdete. To u vás psali. Čekaj, o to řeknu, musí já do chatu, že zveřejní fotku čůra s odkazem je opravdu hnusný. Cože? Já nevím, můžu se něco zeptat, mohla by se dcera s vámi vyfotit. Určitě, určitě. Co? Jestli je to možný. Jasný. Děkuju.
jako. Jo jo. No proč vypadá jak Harry Potter, ty vole? No ne, ne, borci, nerozjede. Mohl bych tě použít o fotku. Jasný, kámo. Ty... On přijede do Prahy, ty vole. Díky vám. Majitel Prahy, vole. Užívej, prate. Taky, díky. Jasný. To ti je... Co? Další? To je scripted, ne? Co to kurva je? Přijedeš na nádraží a tři lidi během minuty, ty vole. No, pojde. Opad, boys. Tak, jdu se podívat ten klip znova. Kurva, dobrý je. Kdo to už je pokojený? Zdravíčko. Alo. No. Nic. Bacu, nevolejte pročíkali. Kálka, ty ne, asi. Čekaj, další. To co je? WTF? Pardon, já jsem se nechal unést. Vrlo co? Krásnou ch***. Strašně, ale to na můj stream. Nie, bleď na můj... Habibi. Se bugnul IRL. On i prostě jde jak NPCčko, co prostě ta chůze, ty vole. Zkoušel jsem to s ním dobrovolně přes rodiče, nereagovali, taky dostal. A kolik mu bylo? 14. Ty. Co? Co? Moment, cože? Zkoušel jsem to s ním dobrovolně přes rodiče, nereagovali, taky dostal. A kolik mu bylo? 14. Ty vole. To je pohra. To je pohra, to ráno. Už jenom 15. Chceš dostat 15 od 35 letého chlapa, no. Ale to nevadí, pane Blusík. Naprosto vás chápeme, protože to se nedělá samozřejmě. To je jako kdyby tvoje telefon... Kámo, co to je prostě? WTF? To je dobrý pocit. Odkud se musíš? Já nevím, možná jo, možná jsem z Ostravy. No, už pospíchám na vlak. WTF, kam proč ho nahání, zase babka nějaká. Ostravy. No, už pospíchám na vlak. Co to? Ne, ne, ne. Jak často honíte? Tolikrát, kolik je potřeba? Já myslím, že auto je součástí každého lidského života. I zvířecího. Ale co si říká Jirko? Kámo, tady se mi Jirko zříkal, no, jak to píše D-Log. Jak jsem si z toho dělal prdel a on mi prostě si rozjedna s týmu řekl, že v moment, co bych chtěl příležitost opíchat nějakou pořádnou 50-60 letou maminu, vole, tak to nahned udělám. A já úplně, cože, co teda neudělám, on. Jo, to říkáte všichni, ale kdybyste mohli ošukat nějakou 60 letou babku, tak to hnedka uděláte. A já, co? To jsou malý pravda, to prostě. Brunsla sex god? Aha, to je možná ono. Mohl mít i mimi, jako. Kdyby to ta holka nespáchala sebevraždu, selhání, otravou, jater. Prostě chlostala tak intenzivně v Robloxu, že jí selhal játra. V Robloxu, to ne. Protože ona si našla milence, který skončil ve vazbě a ona to psychicky nedala. To mi říká jako, to si pořád říká ten důvod. Proč chlastala. Jí by měla ten někoho cizí? Chlastala hodně intenzivně v Robloxu. Co jsem udělal já špatně v tom stavu? Že jsem musela najít jiného nabíječe.
Já ne, ty vole. Extrém. Co jsi psal, Eričku? Moudrá. Ano, za 2 kila ho můžu poladit, že jo? Jdu, hele, sova. Tak, je to sova, že jo? Poprvé hledím sovu. Co to je za značku sovy? Pálená. Pálená? A tam... Sova pálivá, ty vole, to je, já, prostě pálivá sova. Byl to jeden zasraný moderátor, který byl uražený za to, že byl vyhozený z týmu, protože nespolupracoval, tak klikl moje privátní číslo na Discord. Neskutečný, dejte mu permaban. No dostal přes držku, já jsem se za ním před 3 měsícima dojel. Cože? Dostal za to podmínku od policajtů. To násilí na mladistvem. Vole, pozor. On prostě za to, že mu líknul číslo, tak si dojel za 14-letým klukem, který mu rozbil držku, což prostě co? Prostě 35-letý týpek, ty vole, dojede za 14-letým nějakým dětskem, ty vole. Takže se dáme jídlo, pak to není problém, ale je borci. Je tu bohatá, ty kohatá. Proze, morci, serumáky, to jsi se mám poslal. A my říkáme, co jsi tak to je slo. Ty vole, já chci další ještě brunclu. Tohle bych rád generoval v tom... Robloxu. Já to natočil. Pane, prosím, ukáž někdo klip. Já jsem mluvil to strašně, já jsem se natočil. Ukáž někdo klip. Asi jo. Či jsou nějaký klipy u Brunclíka z tohohle? A ta druhá... It's Nelix Cheert, it's 20. pěkný babičky za tebou. Tak to byl dobrý, ale... Ta typka nalevo, jak se na ní podívala, hele. Tak to byl dobrý, ale... Ne, že tam, že se nezletělej, ne? Wow, 30 bytů, přijde to právě teď. It's Felix Cheert, X30. Ta paní vedle má moc hezk brýle, že? Ano, souhlasím. Tak se aspoň podíváme na žebráky, které jsou nedílnou součástí našich životů. Jeden. No, to je možná ještě ta lepší varianta. Co? No nic. Pak jsem byl nějakou dobu na prvním serveru, kde jsem byl pouze jako člen. Cože? Protože my jsme tam měli vyhraněnou skupinu, která byla chráněná. Mm-hmm. A měli jsme... Jak ještě řekl, kde jsem byl pouze jako člen, to jako znamená co? Klid jako. Od civilistů. Mrvojta potržítko čírt, X10, novby Roblox. Ano, teď jsem možná zněl jako hovado, že bych chtěl zahájit vztah s někým jenom kvůli tomu, že má relativně... Co? Hele, a už jede bezďák. Už jede. A už jede. U svatýho Mikuláše. To je příhodné. Prostě vajbuje, no? Ponoření do kapaliny, ztrácí jsou tam bacha hovno. Ty vole, díky pane Brusík. Normálně pan Brusík mě zachránil před lejnem. Čus.
Yes! Angelo! Už! Hello! Co to k***a? Brunsla Rage? To u vás psali. Čekaj, o to řeknu. Musí já do chatu, že zveřejní fotku č***ku s odkazem. On jel Jirkos s Brunslíkem metrem a Nov by mu v metru utekl a nechal ho jet jinam, cože? Co? Ne, ne, ne. O, děkujeme. Vystravujte ta osoba. O, díky, brouku. Proč na tebe čumí tam vzadu? Asi se jí líbí. Máme účet. Já se podívám jako první, jo? Ale ne, to funguje dobrý. Co? Ani se jednu nedopil. A už tam... Dobrý, no. Tak já, hele, já si upřímně myslím, že to bohatě stačilo. Upřímně si myslím, že to stačilo víc než dost. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.